funkcí. Ale vypadá, že to je nastavený. Tak já jdeme na to. Dar, tady zase Staroida a mám tady další video, a který se bude zase týkat politické situace. Říkal jsem si, že už video na politiku zatím točit nebudu, mluvil jsem o tom, ale teď se to dění nějak trošku uklidnilo a má smysl udělat nějaký asi komentář, který trochu díl vydrží, a zároveň je to vlastně obsah, který zatím na tom kanále přitáhne nějakou sledovanost, aniž bych dělal nějakou propagaci, kterou zatím neplánuju. Takže to je ten druhý důvod. V tom videu chci probrat tři věci, nemám žádný taháček. Tři věci, tři lidi. Zeman, Sobotka, Babiš. Začnu s tím Zemanem, protože to, jak teďka on se v tom pohybuje, bez skrupulí vlastně hraje nějakou svoji hru, úplně ignoruje nějakou svoji formální roli nějakého ústavního činitele, prezidenta, ale vyloženě to hraje jako Zeman, prostě nějaký souboj se Sobotkou. Je mu jedno, jakoby, co se o tom píše vlastně, tak to je dost hustý, no, zajímavý je to. Když se vrátím ještě k té scéně, když tam Sobotka šel nepodat tu svoji demisi, tam bylo zajímavé to, že vlastně veškerý komentáře, skoro všechny, co jsem četl, tak byly o tom, že prostě Zeman udělal nějaký pruser, že prostě využil toho zmatku u Sobotky a vykopal v tom Sobotku. A že to je vlastně celý jeho chyba a všichni se dávají na stranu Sobotky. Což je de facto i můj názor, jo. Trochu jsem nad tím polemizoval a nakonec jsem k tomu dospěl k tomu samému, zvlášť když jsem četl ještě o tom nějaký další informace z širšího kontextu. Sobotka opravdu udělal chybu v tom, že zmatkoval s tou demisí, jo. Že jí podá, nepodá. Ale platí, že když tam šel na ten hrad, tak ten hrad věděl. Zeman věděl, že tam demisi nenese, ale stejně připravil celé to prostředí, jako když se podává prostě oficiálně demise. Stačí se podívat na video, když dával Nečas demisi, tak je to úplně stejný rozložení těch mikrofonů a tak. Jo, včetně jakoby toho otočeného mikrofonu, jako aby promlouval ten premiér k tomu prezidentovi. A přitom věděl, že tam ta demise nebude, takže prostě udělal jen takovýhle úkon, který byl úplně evidentní, prostě vypočítavý, a je mu to úplně jedno. Jo, je mu to jedno, že prostě ze sebe dělá takovýhleho prostě kašpara, nebo ne kašpara, prostě, že je takhle, jakoby takovýhle zmrt vypočítavý, jo. Jde o to, že prostě ty jeho voliči, ty lidi, který on chce oslovit, tak těm je tohle úplně jedno. Těm stačí si přečíst nějaký titulek, nebo vidějí nějaký gesto, že prostě Zeman zase, jakoby že Zeman nějak setřel Sobotku, a to jim vlastně stačí. Vůbec nedohlídnou to, jak se ten prezident má jako chovat, že tím, že se stává prezidentem, tak jakoby se musí se odprostit od té své osobnosti trochu, aspoň. A stát se víc tou formální, nějakou ceremoniální, formální prostě osobou. A tohle si prostě asi dovolovat nemůže. Nebo jako mě to hodně vadí, jenže prostě já Zemana mám rád tak jako tak, jo. Takže vlastně se nic... To je na tom to zajímavé, to, co mě vlastně, jakoby, co pro mě znamená, jakoby to, ten vrchol toho celého. Že... Ať Zeman dělá cokoliv, ať ten Sobotka dělá cokoliv, ať Babiš dělá cokoliv, tak se ta situace pořád jako nemění. To je prostě ta mediální, jakoby taková ta bouře ve sklenici vody, jo. To jsou prostě takový ty mediální bubliny, které takhle vypouští se a praskají. Ale přitom se vlastně jakoby nic dlouhodobě nestane, co se týče nějakých preferencí, obliby a podobně. Když zůstanu ještě u Zemana, to, co mě jakoby nažavilo nejvíc k tomuhle videu, jakoby, protože jsem chtěl to jít nějakou energií, tak je vlastně to prohlášení poslední hradu k tomu, jak Sobotka poslal tu demisi, jo, demisi, odvolání Babiše. Poslal dopis, kde chce odvolat Babiše k nějakému datumu, a Hrad se k tomu vyjádřil, bylo to hodně citovaný, jo, že Hrad se k tomu vyjádřil, že premiér nemá co úkolovat prezidenta jako s termínama, přitom všechny ostatní odvolání byly takhle s termínem a všichni s tím souhlasili. Druhá věc je, že odvolání to Babiše není možný, protože to porušuje koaliční smlouvu, kde je řečený, že odvolání ministra se musí projednat s vedením té strany. Tyto informace prostě byly šířeny ve všech. Tyhle byly šířeny normálně v médiích, ale
to, co mě vlastně na tom nejvíc jako zarazilo, bylo to, když jsem si proklik na ty stránky Hradu, kde bylo tohleto prohlášení napsané s těmhle informacema. Ale tím, jak to bylo na té stránce Hradu, jako oficiální tisková zpráva, kde nadpis byl prezident se sešel s Andrejem Babišem a pod tímhle nadpisem H1, tam prostě byl ten krátký text, kde zase se opakuje to, že premiér nemůže úkolovat datumama, že to porušuje koaliční smlouvu. Tak to je prostě zase úplně přesně ten akt, jako s tou Sobotkovou demisí na tom Hradě, kde prostě úplně rozehrává takovouhle hru mediální, která mu vůbec nepřísluší, tomu prezidentovi. Ale zároveň mu to úplně jedno a zároveň to nebude mít na něj negativní vliv tak zásadní, protože to akorát nasírá ty lidi, kteří už ho nemají rádi. Ale ty lidi, co ho podporujou, tak vlastně to jde v tom jejich duchu. A tím, že on takhle se spolčuje s Babišem, jo, proto ten nadpis jsem zdůraznil. Prezident se sešel s Andrejem Babišem a z tohohle setkání vzešly tyhle ty výstupy, nějaký formulace, který hlavně co se týče tý koaliční smlouvy, což tomu prezidentovi vůbec nepřísluší, aby on vůbec se zabýval nějakou koaliční smlouvou, on se řídí ústavou a prostě odvolává na žádost premiéra, odvolává ty ministry, tam ten vůbec neřeší žádnou koaliční smlouvu, to se řeší strany mezi sebou. Dobře, jestli je tím porušená a tí klidně zrušejí a znovu o tom nějak vyjednávají. Jo, tohle už bylo na stole několikrát, ale tohle s tím vůbec prezident nemůže operovat. A on to sám moc dobře ví, ale stejně to tam napíše, aby prostě takhle zase naštval nebo vybudil prostě všechny ty tu pražskou kavárnu, ty novináři, kteří jdou proti němu. A prostě se furt dál hraje tahle ta hra. Jo, tohle je masakr. Sobotka. Sobotka je fakt zvláštní týpek v tomhle tom, jo. On je takový úplně šedivý, takový ne, průměrný, prostě takový, jako, jak se říká, bez emocí. A on najednou vždycky se vybudí, když má proti sobě nějaký takovýhle oponenta, jo. Tohle mě trošičku imponuje. V tom smyslu, protože to je něco, jak to vnímám já, že vlastně on je v relativně takovým klidným režimu, ale jakmile se před ním objeví překážka nějaká, problém, tak on vlastně toho nabudí a on tu překážku jakoby nějakým způsobem překoná. A čím je ta překážka jakoby intenzivnější, jako je třeba teďka Zeman, tak vlastně on je schopný podat většího výkonu, jo? Že se vlastně přizpůsobuje té situaci. A to právě bylo vidět na tom Hradě a je to vidět i v těch dalších prohlášeních a v docela dlouhém rozhovoru v Respektu, kde se o tom taky baví. Takže se chová takhle, to je zajímavá jedna věc. Druhá věc je, že ten Sobotka, je mu teď přisuzovaná role a on se sám tak taky stylizuje, že je takový jakoby obránce, takový rytíř za prostě parlamentní demokracii, za obecně tuhle tu demokratický principy za ústavu a podobně, jo? Že teď s tím bude hodně operovat, už teď takhle mluví a používá ty termíny a že jakoby hájí tu ústavnost, říká, že se má prezident chovat podle ústavy. Ale zase, je to pěkná silná pozice, ale zase nic nezmění. Ty lidi, co nemají rádi Sobotku a ty, co ho volit nebudou, tak ty tímhle nepřesvědčí. A nějaký ty váhaví, ty stejně nebudou volit, váhaví nebudou volit ČSSD, ty prostě asi se budou rozmýšlet trochu jinak. Jo? Takže jakoby fajn, pěkná pozice. Možná to bude dobrý v rámci celý ČSSD, ale jakoby z toho celkového hlediska, co se týče třeba budoucích voleb, tak to zase takový vliv nemá. Třetí, poslední věc Babiš a jeho nahrávky, vlastně ta poslední aféra, ta je taková, z toho se dá pěkně vypíchnout, protože ty problémy s Čapým hnízdem a s dluhopisama, který byly popsaný jako vlastně rozbuška toho celý týhletý vládní krize, tak vlastně, kdyby bylo jen tohleto, tak to tak nějak jako vyšumí, ale do toho spadly ty vlastně ty nahrávky s tím Přibylem a díky tomu má ta opozice a ty, co jdou proti Babišovi, prostě na ní tyhle ty náboje. Babiš chvilku mlžil, pak teda přiznal, že se s tím novinářem setkal a že to je provokace, že někdo ho schválně chtěl takhle vlastně natočit, nahrát a chtěli někdo vlastně na ně vytvořit takovýhle nějaký kompromateriály a že to byla prostě provokace a že vůbec nic jako neovlivňuje, že na těch nahrávkách pasivní a podobně. Tohle vysvětlení mu bude stačit. Jo. Proto i tato kauza mu ty nohy nepodrazí. Jo, možná skončí ve vládě, ale co se týče preferencí voleb a tak jako není problém s tímhletím. Jo, protože on to takhle dokáže obhájit, protože se začnou objevovat už teď se objevují názory, které mu to částečně potvrzují. Třeba komentáře vlastně z nějakých bezpečnostních expertů, kdo opravdu tu nahrávku dělal. Tak z toho, jak ty nahrávky znějí, třeba hlavně ta poslední, co byla zveřejněná ohledně
té kauzy Beretta, tak tam je hodně slyšet ten přibyl, ten novinář, jak mluví, a to je vykládaný tak, že on měl to odposlouchávací zařízení u sebe, na sobě. Jo, on to zásadí, on mítá, obvinuje ochranku Babiše, ale to bylo docela hnedka rozporovaný. Takže vlastně tohle nahrává tomu, že ten novinář schválně chtěl chytit toho Babiše takhle a mít nějaký materiál zase pro někoho dalšího, tak jak to vypadá teď. Že vlastně ten Přibyl scháněl nějaký podklady pro oponenty Babiše, aby o nich psal. Tak vlastně teď i to částečně vypadá, že ty oponenti Babiše ho takhle nastrčili, aby on ho takhle nachytal. Jo, takže proto tato kauza se krásně rozmělní. Každopádně ten argument, který prostě tam proti tomu Babišovi je furt, i když on říká, že byl pasivní, že prostě to bylo na ně narafičený, tak do prdele, když chci udělat dojem, že neovládám ty svý média a někdo se mnou takhle začne bavit a začne mi o tom říkat, tak bouchnu do stolu a řeknu, o tomhle se odmítám bavit a jdu pryč, proč tam teda seděl a řešil to s tím člověkem. Dobře, mohl být, nemusel to on sám iniciovat, mohlo to být celý na ně podfuk, ale on tam zůstal sedět, protože se prostě ty věci, když už tam seděl, tak si řekl, hele, tak si možná něco rozvím. Jo, koukal do těch spisů. Pak může říct, já jsem byl do toho nastrčený, ale prostě svádělo ho to a chtěl to dělat. Takže dobře, i když teďka neovlivňoval ty média, tak prostě sbírá ty materiály, chce vidět to na ty lidi, jo, dělá si ty složky. Takže to je ten problém. Dobře, nemá se takhle odposlouchávat, to je průšvih, jo, dobře, souhlas, vicepremiér se nemůže takhle legálně odposlouchávat, to je špatně prostě. Dobře, mohlo to být na ní nastrčený a konkrétně v téhletý věci neinstruoval ty média, ale prostě ty pochybnosti tam pořád jsou. To, že on tu schůzku stejně podniknul a nějakým způsobem v ní byl aspoň trochu aktivní. To, že ten Přibyl má nějakou svoji minulost, to, že ten Nachtigal, který je nad ním, taky má kolem sebe tuhletu auru takovýhleho jakoby někoho, kdo je na ruku motrům, podnikatelům, politikům a podobně. Tak prostě to tam pořád platí. Tak, to by bylo všechno k tomu. To, jakoby, jakýsi moudro na závěr, nebo to, co to celý shrnuje, já už jsem to řekl, je to, že fakt je to taková mediální bouře. Jo. I tohle moje video jakoby přispívá jenom týhletý mediální bouři. Protože z toho dlouhodobého hlediska a z toho vývoje směrem k volbám se nic moc neděje. Nic z toho, co se děje teď, tak prostě zásadně neovlivní ty chystané volby. Jediný, co vidím, jakoby ten největší vliv, který tam může být, je, že se zdůrazňuje role lidovců, jo, v budoucí koalici pak se starostama. Že ty pořád, jako vždycky, vlastně v těchto roztržkách zastávají takovou jako uklidněnou racionální pozici. A to zůstává i teď. Jo. Bylo Brátkovi vyjádření, Babišovi třeba v Otázkách Václava Moravce bylo taky pěkný, je z toho i samostatný video někde na YouTube. A to, že pan premiér, a myslím si, že i já, jsme v podstatě klidní lidé, tak to, co jsme zaslechli od pana Babiše, včetně toho, že premiér je lhář a mohl bych pokračovat, že nás poslal občas do dámských pohlavních orgánů, tak si myslím, tam vás že... posílal? Ano. Na jednání vlády? Na jednání vlády ne, ale na jednání třeba předsedů poslaneckých klubů a předsedů stran. Takže to je snad jediný takový jakoby vliv, který možná trochu zafunguje, ale to taky není kvůli tomu, že by jako lidovci teď si dělali nějaký pěkný slovo a posilovali. To je jenom, že oni vlastně vytvářejí teďka nějaký nový projekt a vstupují s takovým hypem trochu, s takovou jako dynamičností do těch chystaných voleb, takže tohle jim jakoby přidává, ale spíš to jde jen ruku v ruce s tím jakoby nějakým trendem, který teď musí trochu přijít, ten rostoucí, když se začnou objevovat první jako víc sada nějakých průzkumů, kde se vidí pořádně preference. Takže oni jedou zase jako na té vlně, takže to taky de facto vlastně není změna. Jo, jen je to nějaký symptom toho, co se tak jako tak děje. Takže i kdyby se tyhle události celý nestaly, jo, i kdyby ta vláda dovládla, nebyla krize, demise, tak prostě to bude mít skoro stejný dopad jako teď, maximálně si to šoupne o nějakých pár procent. Jo, a to je všechno. Takže to by bylo pro teď vše, já mažu do práce a pokud se vám ty moje názory, tohle video moje líbilo, tak můžete dát like nebo dislike, jo, já mám rád oboje. Klidně jde tohle video i nazdílet. Budu za to rád, jo, pokud si myslíte, že to může zajímat někoho dalšího. A budu určitě točit další videa, ať už na politiku možná uvidíme.
nebo nějaký random další videa, který jsem mezi tím taky na ten kanál dal, jo. Chci mít nějaký trochu širší záběr, uvidím, jaký to bude mít efekt, jo, zatím to opravdu pořád zkouším, ale opravdu bude něco pořád přibývat, protože mě to zatím dost baví, jo. Takže tak. Čus. Thank you.